Takže čau lidi, mé jméno je Gardista a dneska bych se k vám chtěl ukázat v mém prvním vlogu, který vlastně takový vlog, nevlog, jak bych tomu já nazval. A je to hlavně k tomu, a je to hlavně poděkování za to, že máme už 100 odběratelů, což pro někomu je to málo, uznávám, jo, je to hodně málo proti jiným, který mají strašně moc, ale pro nás je to už hodně a pro nás to znamená, že jsme aspoň maličko oblíbený a populární. A tímto vám bych chtěl poděkovat. A s tím bych chtěl představit vlastně i náš kanál s tím, jak jsme začali. I když on to Dave tak trošičku už začal v tom jeho vlogu, ale já bych to chtěl teda trošičku rozvíst a tím způsobem, že to rozvedu tak, že jak jsme vlastně začali. Začalo to tenkrát na střední škole na intro, protože jsme se strašně nudili. Blablabla, to už vám Dave říkal, že jo. Ale srandovní je to, že naše první video na kanále High Ten Dangerous, který jsem tenkrát natočil já úplně jako první, je vlastně nejhorší z našeho, nebo nejhorší, no dalo by se říct, že to je nejhorší video z našeho kanálu a má největší sledovanost. Je to komický, ale je to tak, tak samozřejmě už je tam nějaký 2 roky plus minus. Náš kanál už je 2. rokem, jsme rádi, že nás to ještě tak trochu drží. Já teda se tímhle představuji jako Gardista a co bych chtěl říct, tak hlavně to, že moje videa, zatím jich moc nebylo, z pár důvodů. Z důvodu toho, že nebyl na to hlavně čas a pak, že mě to prostě nějak přestalo bavit z důvodu toho, že moje videa nebyly populární, ale to bylo asi mojí blbostí a tím, že nejsem až tak ukecanej člověk a neumím až tak asi dobře mluvit v tom. Tak, jinak, vítejte v mém pokoji, když je nasvícený, je nějakých 2:30 ráno, takže je tady tma v prdeli, jestli mám to nasvícený z žárovkou, že jsem přesvícený a vypadám tady jak idiot. Na sobě mám krásné tečko ACDC, jak to můžete vidět, ale to je jedno, nebudeme zmiňovat. A za mnou by pak tam nahoře by mohla být moje polička a tam mám všechny hry, který mám teda v CDčku. A co říct k tomu? Asi jenom to, že tímto vlogem bych chtěl říct to, že Gardista se zpátky vrací a teďka by měli vycházet ode mě let's play, dejme tomu, že dám si challenge a musím se trochu zapřemýšlet. No, tak dejme tomu, že budou vycházet minimálně 3 videa do týdne ode mě. To slibuju. Nevím, v pravidelných dnech, ale minimálně budou vycházet. Teďka je problém ten, že přes týden, přes pracovní týden, neboli pondělí až pátek, jsem na brigádě a jsem úplně v prdeli, a takže tady nejsem. A tím pádem by nebudou vycházet videa pravidelně, takže budou vycházet v pátek, pokud je s tím uploadem, protože já mám pomalý upload, takže mě to uploaduje. Těch, dejme tomu hodinový video, tady uploaduju 20 hodin minimálně, takže je to strašná doba. Dál je to tím, že budu teda uploadovat pátek, sobota, neděle, takže bych mohl stihnout nějaký videa vydat, ale když by se teda k tohle podařilo, tak bych z tohle slibuju, že to půjde. Ale teď vám něco řeknu a to, že budu chtít, abyste se teďka pod videem v komentářích zapojili a napsali mi, jakou hru byste po mně chtěli, abych natočil, abych přišel s novou sérií, protože tam ty jsem uzavřel, protože Napoleon, sice to bylo fajn, mě to bavilo natáčet, jo, bylo to fajn, ale v závěru to nikoho nezajímá. Prostě to nikoho nezajímá. Mě to mrzí, ale jo, je to tak, prostě jo, prostě je to nudné, jak pro koho, pro někoho, někdo řekne, že to je nudná strategie, pro mě je to parádná, kterých se zabavím na několik desítek, co desítek, několik stovek hodin. Ale já už jsem takovej a takový budu. Takže vám to vnucovat nebudu, ale co teda tady je možnost. Teď vám dám cca 4 až 5 her, podle toho, co mě napadne, abyste si vybrali, co mám natáčet. Takže začneme. První hra bude Bioshock Infinite. Au, kurva, prdele. Jo, krabičková verze, pěkná. Strašně super věc.
Taky jsem si ji pořídil k Vánocu. Takže to je jedna z prvních her, co bych mohl natáčet, se to tak neleskne na té kameře. Dále, samozřejmě. Need for Speed Wanted, proč ne? Proč se nevrátit zpátky do dětství, kterou jsem si teda koupil? Jo, je to tak měsíc dozadu, co jsem si objednal. Bohužel je to komický a zároveň smutný, a to je to, že ta hra byla levnější jak poštovní. Za poštu jsem dal myslím 120 korun a za hru jsem dával 106 nebo 110 korun. Takže hra mě vlastně vyšla levněji jak poštovní. Takže to máme dvě hry. Dále, Metro 2033, který vám tady neukážu, jenom mám ho na Steamu. Ale můžu ho hrát, až jsem ho dohrál. Trvalo mi to nějakých 19 hodin. Bavilo mě to a rád bych se ho zahrál ještě znovu. Takže není problém se ho zahrát a rád vám ho natočím. No. Pak je tu Dishonored. Tu jsem hru jsem ještě v životě nehrál. Koupil jsem si ji na Steamu, když byly Summer Sales. Za nějaký, ježiš, to bylo asi za 3 Ečka. Teď se nejsem přímo jistý, ale myslím, že to bylo asi za 3 Ečka. Takže jsem si tu hru pořídil. Takže to už máme nějakou čtvrtou hru, dále může tam být Metro jsem říkal, takže tam může být Darksiders. Někde mám tady krabičkovou edici a takže ta by šla vlastně taky natočit. Tak. Přemýšlím ještě, jakou hru bych mohl natáčet. Poměrně docela těžký to vymyslet. Tak, tohle byl menší střih, pardon. To byl střih, ale prostě jsem přerušil video, abych se kouknul, na jaký hry tady vlastně mám, pak jsem to zapomněl. No a to bylo z důvodu toho, takže pokračujeme. Měli jsme tam Metro, měli jsme tam Bioshock, měli jsme tam blbej Facebook, bohužel jsem se ho zapomněl vypnout, debil. To je jedno. Měli jsme tam Bioshock, měli jsme tam Need for Speed Most Wanted, měli jsme tam Metro, měli jsme tam Dishonored. Tomu bych byl ochoten přidat. Assassin's Creed jedničky, XCOM Enemy Unknown, to je superová hra pro fanoušky sci-fi, to je bombastická hra, to můžu doporučit už teď. Hraju chviličku, mám nějakých 7 hodin odehráno a bomba, nestěžuju si. Za ty prachy, co jsem to koupil, fakt bombastický. A to by bylo asi prozatím všechno z toho výběru, co vám dám. Takže budu rád. Pište do komentářů, jakou hru mám natáčet. Samozřejmě nejlepší přímit zkrátce ta hra objeví v komentáři, tu nebudu natáčet a snad s ní budete i spokojený. Dále, co bych chtěl říct k sobě jako let's playerovi, tak to, že ne, že bych měl problém s mluvením. Já dokážu mluvit, ale jsem ten spíš ten typ, jak bych to řekl, ten nejsem ten vtipnej, přímo vtipnej, zábavný typ člověka. Jsem spíš takový ten teoretický, co mluví o faktech. Nebo já nevím, jak bych to řekl. Je to asi vidět z tohohle vlogu, páč nejsem takový ten Dave. Takový ty jeho srandičky, ani neumím stříhat pořádně video, prostě amatér. No, na tohle ne, prostě budu natáčet, jak budu natáčet a to mě bude muset stačit. No, dále bych chtěl přijít teda znovu s novým úvodním videem. Znovu znělkou, kterou si teda vymyslím sám a konečně už budu mít vlastní tvorbu, na tím musím zasednout. A já furt říkám a auto, no asi tak nějako. A debil. Tomu se říká, když se člověk zamyslí a vůbec neví, o čem myslí, takže asi takhle. Takže ještě bych vám, to mě říkal vlastně Dave, anebo vlastně AC Delty a to, takže vás pozdravuji za něj. My vám děkujeme za 100 odběratelů a za poměrně dosud zhlédnutí. Nedávno to bylo 10 000 zhlédnutí, což když si to vezmu agrelu, jsme u jednoho videa, ale OK, my to máme u všech, takže spokojenost, aspoň něco. Aspoň nějaký optimistický den. No a pokud mluvím jako debil, tak to je z důvodu toho, že jsem právě přijel z rodiny oslavy a jsem po 10. pivu minimálně. Takže už jsem takový vytuhlej. A tímto bych to vlog, můj první vlog,
ukončil. I sice bude asi debilní, trapný a hlavně bude tady tma jak v prdeli a za mnou to různě rezonuje, svítí a bliká, jak koukám. Takže já vám třeba dobrou noc. Teda já se asi hodím už dobrou noc, no uvidím. A hrajte s námi. Takže čau čau, Gardista se loučí a uvidíme se u příštího vlogu, pokud se vám tento bude teda líbit, jo, jako můžete mě říct, že je úplně debilně, já to sám to vyseru a půjdu domů. Takže jo, tak čau.